Letošní Straší olympiáda oživila pohádky o mašinkách. V našem kraji se slavilo 160 let provozu železniční trati Jaroměř, Dvůr Králové nad Labem, Horka u Staré Paky. Areál hájemství navštívil černokněžník Zababa, který nám přičaroval nádraží, jízdenky a mašinku, která nechtěla jezdit po kolejích. Dále vyčaroval bohatý doprovodný program a 5 straší olympijských disciplín oceny. Nechyběl ani železničář pan Blahoš, který s nadšením vyprávěl o mašinkách. Byla to krásná oslava příchodu podzimu. Jako malá holka jsem našla v prachovských skalách po ruce. To bylo první. Ten bílý kámen, ke kameň rád, až přijde den, vyzolá mě známý hlas, skálou ty se stál. Tou bílou skálou ty se stál, svůj kámen, ke uvidíš, tak ještě musíš vidět tu špejli zále úplně v zubu. Hezky. Budeš vtáhnout zále. Proto to má zářezy, že ten šíp nemusíš držet. No, vidíš, to nemá sílu. A víš proč? Protože jsi to málo natáhla. Divná barva teda. Jako můj společník tamhle tento vybíral. Vybral bych pastelku. Kabel. Kabel od nějakého elektrozařízení to bude, tak se podívej tam s ním. Jak se tu velmu? Aha. Tak poměrně rychle se rozloží v přírodě. Sem. Do kompostéru. A klidně k němu musíš přidat cibuli nebo tím správnou nádobu. Tady máš od pracího prášku, od nějakého gelu, plastová lahev, do plastu. Tady to může nám pomoct. Tam mám na tohle. To je ten plast? Jo, plastový to je. Tak kdo to? Tak, děti, pojďte sem. Tady, na záko. Tak, výborně. Připravte se. Tak pojď, nastav, pojď. Ty jo, zase. Májo, čepi. Pojďeme. Pojďme. Ti to odcinkne tady, jo? Chytni si, ano. Pojď.
Můžeme si tam pojít pro ty krabičky. Kája. Výborně, polez. Hlavu nahoru. Hlavu nahoru. Hej, nikam nejdu. Další. Bříza. Hej, co? Po laně, jo? Tak pojď to zkusit po laně. Tady to? Pis. Ty co? Pis. Ty co? A třetí skladbičku, do tohoto první vstup, ukončíme. Železničáři ze Smíchovského nádraží si říkali, že se s jejich nejvyšším panem železničářem stala veliká změna a začínali ho mít docela... Thank you.
Kdo jste soutěžil a kdo máte jízdenky s číslama a děti se účastnili olympijských disciplín, tak pojďte k nám, budeme za chvilku vyhlašovat soutěž. To je rozkaz k odjezdu. No tak to ještě ne. To nevadí, já to funkci. Jsou trošku v místa, abych tady měl malinko místo. Ta pětka s šestkou byla skoro stejná, takže to. Dobrý, že ses přihlásila, to je v pořádku. Pětka a šestka je opravdu stejná. Ještě medaily. Ještě medaily. Takže, nemáš medaily. Nevrej. Tu si nechte medaily, to je vaše. No vidíš, máš medaily. Takže tím pádem to je druhé místo. A medvěd. Samozřejmě tady máš toho plišáka, ty to ani neuneseš. Jedně ho vemu. Tak kamarádka veme. Takže zatleskáme ještě jednou teda vítězi. Bylo to trošku složitý, ale nakonec jsme to nějak vyřešili. Takže druhý místo. Sedmé místo. Jo, můžete nám udělat trošičku místečka? Hello, Eli. Eli. Jdeme za Majo. Co chcete? Jo? Ale už je nahradíme. Takže už nic z toho lepit nechceme. Mám teda hotovo. Nemám! Já jsem ti to dala. Pokud člověk houby zle, takhle to má být. Takhle krásně, jak nám holky teďka ukazujou. A nebo já teďka na chvíli si odložím mikrofon a ještě zkusíme zažonglovat víc, jo? Jo, takže takhle jsou tři míčky krásně. Můžeme přidat čtyři míčky, snad mě spadnou do prachu jako předtím a samozřejmě dá se takhle různě. A kouzáme pravý. Jo, pravý a na to pravý dva vize, protože takto vždy můžete potřebat ty vánoce spolky a očka a hlubí verzi, protože to nepotřebuje a na konci je hodnotný kolo, se které se točí právě okolo sebe.